Při svých cyklotoulkách přírodou jsem náhodou narazil na jedno ovčí stádo. Ovce byly člověkem prvně domestikovány v Asii již 9000 let před naším letopočtem. Na našem území se ovce chovají od 9. století našeho letopočtu. V případě ohrožení utíká celé stádo jedním směrem. Vylekat je může i drobnost, pokud se s ní dosud nesetkali. Jako například první přelet dronu. Ovce snadno podlehnou panice a mohou reagovat tak, že předstírají, že jsou mrtvé. Ovce vidí dobře na krátké i dlouhé vzdálenosti. Mají široké zorné pole až 300 stupňů a to jim umožňuje rychle zaznamenat predátory nejen před nimi, ale i za nimi. Člověka a pastaveckého psa ovce vnímají jako predátora. Výjimkou je člověk, kterého znají a se kterým přicházejí pravidelně do styku. Ovce rozeznávají barvy, ale špatně odhadují vzdálenost. Čichem zaregistrují člověka na vzdálenost 300 metrů. Protože tohle stádečko navštěvují už nějaký čas, ovečky jsou v mé přítomnosti klidné, ani poletující dron je po chvíli nezajímal. Pomocí čichu také rozeznávají nebezpečné a zdraví ohrožující rostliny. Při pastvě stádo kráčí obvykle v řadě a podobně jako lesní zvěř ve vyšlapaných cestách. Pohyb zahájí jeden nebo několik jedinců, ostatní je následují. Když vedoucí jedinec zastaví, ostatní ho napodobí. Vede obvykle nejzkušenější samice, zatímco berán jde jako poslední, aby mohl stádo chránit. Volně chované ovce dokážou udržet nízoučký trávník, aniž by zničili keře nebo vydupali porost až na holou hlínu. Proto se jim také říká přírodní sekačka na trávu.
Velká ovčí stáda chovaná pro vlnu znám z dokumentů o Austrálii nebo Novém Zélandu. Chovají jich tam přes 140 milionů. Ovšem nejvíc ovcí chovají v Číně přes 170 milionů. Ovce se pasou během dne i v noci. Pastva se střídá s přežvíkováním a odpočinkem. Během odpočinku ovce spí jen krátkou dobu, avšak přežvíkují až 8 hodin denně. Zatímco při pastvě jsou ovce od sebe vzdáleny až 20 metrů, v noci při odpočinku na vyvýšených místech leží jedinci blízko sebe. A to je pro dnešek všechno. Jestli se vám moje videa líbí, dejte si odběr. Přejeme vám zajímavé toulky přírodou a buďte hraví, ať jste zdraví. Ahoj!